Toho nechci. Jo. On to fakt kluk. Je no. Lucka! Ano! Jo. Tady Kamča! A tady Terka! A tady Kája! A Ivet! To se řídí plnou rychlostí. A Sandra! Záňa! Bára! Bára jede, ty. A jde tohle. Verča, ano! Jo! Verča má nejelegantnější styl. No. Prostě jde do díry. Ještě někdo? Jo, paní Vozilka. Paní prostě... Jo! Zase nikdo. Oh, A co Kanča? Nikdo. Kanča